Takže nazdar lidi, já vás vítám u mojeho prvního komentovaného let's play ze hry Farming Simulator 2013. Chtěl bych začít natáčet asi častěji komentovaný let's play z farmingu, ale nevím, jak to bude s časem, takže nic neslibuju. Každopádně, kdybyste se potřebovali na něco zeptat okolo farmingu, tak mi můžete napsat spíš na Facebook, na Skype, no na Skype taky, na Skypeu jsou sice míň jak na Facebooku, ale jsou tam taky, takže to je vlastně jedno, kam mě napíšete. Jinak je to ze hry Big Polish Farm, je to myslím od nějakého CS Masa. Kdybyste tuto mapu chtěli, tak po mně nechtějte. Já nemám totiž odkaz. Nebo jako můžete mě napsat, jestli si byste ho chtěli, ale tak můžete si ho najít, jmenuje se to Big Polish Farm. Je to vcelku povedená mapa. Až jako tady na tyto cestičky. Toto mě docela sere tady ty cesty, protože jsou docela hodně malý ty cesty a... No ale tak jako, zase to mění, je to takový hezčí, útulnější, je tady hodně zeleně, ale je to docela na nic z toho důvodu, že je tady taková jedna zatáčka a nedá se z něho moc projet, když máte tady tu lištu, co mám teďka tu, teďka mě vidíte, já to dám odsaď, to je myslím 13,5 lišta, tak hodně blbě se s ním tady jezdí, ale tak nějak se to jakože, nějak se s ním jezdí dá, ale třeba tady toto taky teďka, to neprojedu, no i když, no tam bude ten bug myslím, no a ještě se tam bugnu a stejně se mi nestočí zadní kolo, takže se musím vrátit. Ta doprava je tady, já nevím, teďka tady nic nejezdí zatím, ale když tady jezdí, tak je to docela na hovno, protože já si to objedu. Když máte tu velkou lištu, tak se s tím tady blbě otáčí, předjíždí u vás, vlastně se to všichni znáte, určitě umělá inteligence. Vserou se tam, kam se nemají vysrát a takhle to pak dopadne, no ale tak... Co naděláme? Nebo že bych posekal tady to je co, to je... Ječmen tuším, jo, myslím, že jo, no to moc nevidím. Ale myslím, že jo. Jsou tady aj větve, jakoby. No už jedou tady svině. Si musím dát ty... Už se tam serou. Přesně tohle nemám rád, no tak jestli do něho narazím, tak je to jeho minus, nemá se tam co srát, no šulín. Je to možný. Všichni se to sem naserou a nevím proč. Neudělají ty chytřejší, tady třeba je zrovna ta větev. Já to zkusím projet, ale myslím, jo, je tady. Tak když jsou takový pastí jakoby. Takže se to musí objíždět, jinak vás to sejme a tak no. Jinak není to multifruit, jsou tady základní plodiny. Nevím co tady, jestli je tady nějaký přidaný mod třeba na mlíko nebo něco takového, voda nebo... Nevím vůbec. Ale doufám, nepojedu přes tu zatáčku, to je dobře. Když tam mám třeba, nevím, sedmičku lištu, tak se tam vlezu v pohodě, ale tady jsou 13,5, když tam jezdí auto, tak je to na dvě věci. Když tam nejezdí, tak se tam jako nějak tak proplížím, ale jak tam najde auto a oni se tam hnedka vserou, tak je to v prdeli, protože nedá se s tím nic tam udělat. Oh, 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 oh.
No, ten se tam taky vesral, to jsou taky blbci. Jo, já taky teďka jako jasný jezdím víc na hovno, protože nemám volant, ten se mě rozbil a teďka si kupovat žádné jiné nechci, jelikož si myslím, že tady z toho výběru z dnešních volantů nejsou moc kvalitní, nevypadají dobře a časem až budou nějaký lepší, tak reálnější třeba otočný o 900 něco stupňů asi tak nějak, tak si nějaký koupím, ale teďka o tom zatím neuvažuji. No. Musím si vybrat pole, pojedeme už tady a tady toto pole posekáme, třeba tu pšenicu napravo, jestli to je teda pšenica. Tady je to taky, ta cesta, no to je jedno. Dobrý. Nějak to vytočit prostě musím, no sice. To si děláš srandu, to už fakt jako ale není možný. Jsi úplně slepej debil. No to je jedno. Já jako to nechápu, jak toto se může mě stát. Jsi takový debil. No ten se tam taky, ten se tam zase vesral. Ježíši Kriste. Zdulíš tu nechám tady. Se na ně může vysrat. Tak. Myslím, že tam potom nějak najedu. Ona je ta lišta v oce, dobrý. Tak. Můžeme si, no necháme si zaplnit. Odpojíme lištu a pojedeme připojit, a jenom doufám, že je dobrý. Že jsem zatím mezi tím nic nevěde. A to je teda ječmen. Teda aspoň myslím. Připojíme to tak. Tak. Super. A můžeme to posekat. Ještě abych to netrkl. Se mi to tady neodhodí zas. Hele, nebudu to rozprašovat. A nebudu z toho dělat, protože balíky, budem dělat balíky až ze slámy, teda ze slámy. No, z pšenice. Ječmenu nechci dělat balíky, nevím jestli tady jsou myslím ty tři druhy, já nevím jak to tady je teďka. Jsem dlouho nedělal balíky z pšenice, teda z ječmenu. Většinou jsem dělal jenom z pšenice. Tak nějak to osekáme, to je jedno jak to bude, stejně neděláme balíky, takže to nemusí být nějaký ultra hezký. A budou to jenom taky kratší díly, jenom tak, protože stejně nebudu vědět, co mám kecat u toho a tak, takže už se nám teda stmívá, už se nám oraňuje. Oraňuje se nám, už přichází ráno, asi myslím, že teda bude noc, protože to vypadá tak takový, jakoby noční to, přednoční, podnoční. Obsekáme tady ten stromek a sloupek. Nevím, jestli se tomu sloupu velkýmu dá říkat sloupek a tomu velkýmu stromu stromek. Ale jo, co už. Budem to dělat do úvratí asi. A co už, ne? Doufám, že mě tu. No, dobrý. Tady ta mapa je super, začala mi teda hodně bavit. Ten kombajn, ten má myslím kapacitu kolem 12 tisíc. No, nějak tak, 12, 13 asi. A počkej, to je 7 a 80, jo. Tak si on. Teda nechtěl bych tady sekat, no tak oni to nejsou moc velký pole tady, ale. Ale nejsou zase ani moc malí. Teda, jo. Teda ani moc velký, teda ve malý, co to melu. Hmm.
Líbí se mě u těch kombajnů, nebo u, vlastně celkově u těch namodovaných strojů, že vlastně v té liště jde ta, ta plodina. Teď tam jde zrovna ten ječmen, teda aspoň myslím, že to má víc textur v tom. No. A kombajn se špiní, je umývatelný a lišta ta nevím, to jsem ještě neskoušel, tak uvidíme, až to posekáme teda. Už mám 81, no. Vypneme si maják, protože stejně nepotřebujeme majáky. Nebudeme to sekat do úvratí, aby jsme teďka mohli vysunout trubku. No jo, no já jsem na to úplně zapomněl. Já tady nemám traktor. Budeme muset něco dokoupit. Ježišmarja, tady mám 653 tisíc, co se teda omlouvám, to si potom odělám. Jen co koupím traktor. Oh, oh, 100 tisíc, 100%. Jsem na to trošku zapomněl a koupíme si rovnou ten traktor. Nebo... koupíme si John Deere a... koupíme si k tomu... asi Bergmana, ne Bergmana. Je to Bergman, teda tuším, že to je. Počkej, kde to je? Tady firmen. Ukaž se tady ještě. Mám to jsou silahni na to, ale tak. Jo, to bude v pohodě. Se bude i k tomu hodit barevně. A dosypeme to asi, udělám ještě doplníme kombajn, doplníme ten bunkr a. Asi bude konec té série, ale to pod teda série, no. Toho videa. Já to potom ještě dodělám to pole, aby to nebylo takový dlouhý video, nudný, stejně. Nevím, kolik lidí se na to bude dívat, kolik lidí to zaujme. A uvidíme podle zhlédnutí a tak, a podle lajků. Uvidíme. Každopádně. Ou, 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 tak teď bych to pěkně napravil do té brány. Jede něco? Nejede. Časem si stáhnu aj víc strojů, takže tady budeme používat lepší stroje. Ty peníze si odělám po ukončení natáčení, já jsem na to vůbec nemyslel a zapomněl jsem na to, protože jsem testoval vlastně ty lišty u kombajnu a tak. A doufám, že tady je cesta, kterou se dá projet až na konec. A doufám, že ho dáme to na trojku. A doufám, že tady něco nevyhodí do vzduchu, abych tady neletěl. V druhém videu bychom asi mohli teoreticky pokultivovat. Podmet to a možná zaset, jestli na to bude čas, nevím, uvidíme. Oh, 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 tak teď jsem to jsem vůbec nechtěl. Jsou takový šašek blbě, já jsem si to odpojil. Mám tady fail lanes, takže když teďka do toho najdu, tak tam budou ty koleje, teda aspoň myslím, že to mám. Kaž, jo, mám to. Nic se nedá dělat, tak trošku kukuřice půjde pryč, no. Mojí nepozorností, já si to kej vím. Člověk jede a najednou omylem úplně zmáčkne kvéčko. Je to možný. Tak. Ježišmarja, já jsem takový rebel. Je to rebelie, já to vím teďka i co jsem teďka udělal, jak jsem to přetočil ten vlek, ale... Tak nic se nedá dělat, já to nechci dělat, zase moc dlouhý ty videa. Já vím, jestli by na to nezbyl, teda zbyl by na to čas asi, ale... Ale už určitě si všímáte toho, že nevím co říkat. Tak furt říkám, ale. Ale to je jedno. Ale teďka je ten kombajn tady, no, ale tak vysvíteme to.
Ježišmarja, to se tak rychle zastavilo. Jsem předpokládal, že to ještě bude mít nějakou setrvačnost, že to ještě pojede, ale... A teďka jsem si všiml, že tam nemám zvuk za play, takže... Ten si potom taky zapnu, teda aspoň myslím, že tam nemám za play zvuk, já to teda neslyším. Možná, že teď tím, že budu hluchý, ale... To je jedno. Vyprázdňuje se docela rychle. Takže není o čem mluvit. Než řeknu švec, jsem to stihl, no ale tak jako víte co, ne? Tak to ani s tím vyprázdnit, teda no, to je jedno. Máme to na dvojku, snad to půjde. Co trojka už brát, no trojka už nebere. To byl jenom takovej test, jo, takže to neberte. Takže jsem debil a že jsem to přejel, že jsem to posral a takhle. A učil jsem to se v dalším díle, že bychom toto podmetli a zaselí teda. A pokud bys byl čas, tak možná já ještě nemám tuto, tak potom uděláme asi siláž ve třetím, možná že ještě ve druhým. No to asi ne, ve druhým ne. Ve třetím určitě uděláme siláž, aby bylo na hnojení, na močku, myslím to je močka, doufám. Jo, je to močka určitě. Ne, k tomu potřebují krávy, myslím, já nevím teďka, se moc nevyznám přes to hnojení a tak. Já jsem teda nikdy nehnojil, já jsem radši tak skromně jsem si žil. A tady je toho docela, no nevadí. Uvidíme. A jak doplním tento kombajn, tak ukočím ten part, dodělám tady to pole a to bude všechno. Takže možná, že už bych to mohl teďka ukončit, protože stejně nevím, o čem mluvím, ale tak uděláme tu stovku, za chvíli se nám rozední, teda aspoň doufám. Tam jsem to myslím nevzal kousek, ale tak možná ta hovadínka nevadí. Já je hezký ta lišta je, že když ju vypnu a dám vlastně nahoru, takže se ještě tak dotočí. To je na tom dobrý, se mi na tom právě líbí. Hezký provedený kombajn. A i vzadu to má, myslím to. Jo. Co, by tam vidět, že to je to gasy, já nevím. Jo, dobrý, tak. Asi pro tento part teda všechno. Pokud byste chtěli, abych v tom pokračoval, nebo pokud se vám to video líbilo, nebo mě chcete podpořit, tak dejte určitě like. A kdo ještě nedal subscribe a chtěl by teda, nikoho nenutím, tak subscribe. Budu za to moc vděčnej a uvidíme se teda dalším. My se vlastně neuvidíme. Ale to je jedno, takže se uslyšíme v dalším videu. Ještě nemám teda 100, ale už to jdu vysypat. Takže zatím, čau.